My jsme se dozvěděli o tom, co synovi je vlastně ve chvíli, kdy proběhla vyšetření v nemocnici. My jsme vlastně na diagnózu čekali rok a půl. Po roce a půl vlastně zhodnotili 2 magnetické rezonance a zjistili, že v tom mozku se děje něco, co by se tam dít nemělo. Sami pro sebe jsme si říkali, že to nebude nic tak hrozného. A syn šel na Karlovo náměstí, kde je vlastně ústav těch metabolických vzácných onemocnění. A tam jsme čekali ještě další měsíc a půl na výsledky toho testu biopsie kůže. A ty testy oni poslali potom do Motola, paní doktorce, a ta nás tím vlastně seznámila, když synovi byly 4,5 roku. Tu diagnózu sdělovala jeho ošetřující neuroložka s tím, že se snažila nám ve zkratce říct, co to je za onemocnění, ale musím říct, že v té době vlastně, když jste si to dal do vyhledávače, přišel jste domů, tak jste zjistil, že NCL2, což je neuronální ceroidní lipofuscidóza, kterou syn trpěl, tak na českých stránkách nevěde vůbec. Paní doktorka si na nás čas udělala, snažila se to říct citlivě, ale jak moc citlivě můžete říct diagnózu na něco, u čeho není lék a vlastně není žádná naděje. Velkou část podpory nám tvořila rodina, byli jsme semknutí, všichni se nám snažili pomoct, nejbližší přátelé a možná takový i vnitřní vybuzení v tom, že prostě se s tím nechceme smířit. No. Vlastně ta nemoc spočívala v tom, že mu odumíraly mozkové buňky a bohužel vlastně, jak ta nemoc postupovala, tak se horšily jak ty motorické funkce, tak teda i ty kognitivní. Syn vlastně do těch 3 let se vyvíjel úplně normálně, takže vypadal, nebo byl úplně zdravý, v zásadě byl napřed, takže okolo toho 4., 5. roku vlastně on, jak začal ztrácet ty svoje schopnosti, tak se pomaličku začal vlastně vracet do těch 3 let, řekněme zase, a osobně jsme necítili potřebu mu to říkat. Moje půlka genu a manželova půlka genu byla chybná a bohužel v tom jeho případě se ty 2 chybné půlky z těch 100 genů spojily a došlo k tomuhle průšvihu, ale i tak jsme to zvládli a dokázali jsme prostě fungovat. Jako rodina syn chodil do standardní školky s asistentkou, snažili jsme se mu prostě ten přístup k těm dětem zaručit, on je měl hrozně rád, tak i když už potom třeba se s nima přímo nemohl hrát, tak je pozoroval a jezdili jsme na dovolenou, prostě jsme se snažili každou tu volnou chvíli využít tak, abychom prostě jako rodina byli pospolu a jsme za ty chvilky strašně moc vděční pořád samozřejmě. Když přestával chodit, tak jsme věděli, že máme nějakým způsobem nárok na zdravotní kočárek a začala jsem poptávat možnosti. U lékařů jsem si zjistila, jestli vůbec je možnost nějaké úhrady, protože jsem zjistila, že vlastně zdravotní kočárek stojí asi 4krát tolik než standardní kočárek pro dítě a to nás jako docela hodně šokovalo v rodině, tak jsme si vybrali nějaký, dostali jsme vlastně na půlku toho kočárku poukaz a vlastně zase od tady těch lidí, co prodávají ty kočárky, jsme získali informaci o paní, která dělá ergoterapii a ta nám dala zase kontakt dál, takže my jsme vlastně jakoby šli krok za krokem, aniž bychom věděli tedy, jestli se nám podaří ten další krok najít a měli jsme hrozně velký štěstí na lidi, takže jsme se vlastně dokázali posouvat krůček po krůčku. Ty nejcennější věc by byly ty informace mít v celku. Nebo vím, že teďko v tuhle dobu už určitá centra existují nebo začínají existovat. Někoho, s kým jste mohl jít
nebo za kým byste mohli jít a s kým byste to mohl všechno probrat. Ať už je to psychologická pomoc, materiální pomoc, zdravotní péče, pomůcky zdravotní, asistenti, školy, školky, protože ono se na to nabaluje tolik témat, že vlastně na začátku si to člověk nedovede představit ani v nejhorším snu, co vlastně všechno bude muset podstoupit. Zákrok, který byl naplánovaný a byl potřeba ho podstoupit, ale určitě jsme vždycky ho chtěli mít doma. Situace vlastně se vyhrotila na podzim roku 2014, kdy se syn dostal do epileptického statu a museli jsme zavolat záchranku, odvezli ho a i přesto, že mu dávali trojnásobné množství léků, tak prostě se ty epileptické záchvaty nedařilo vůbec stabilizovat. 5. den dostal zápal plic a ten stav se stal kritickým, takže my jsme vlastně v tu chvíli mluvili právě s naší paní doktorkou, ta nám říkala, že skutečně bychom se měli připravit na nejhorší, že ten konec může přijít kdykoliv. Nicméně on byl ve stavu, kdy teda se snažili potlačit aspoň horečky v té nemocnici, musel tam zůstávat. A to byla chvíle, která pro mě byla asi úplně nejhorší ze všeho, protože oni mě nedovolili s ním zůstávat přes noc. Já jsem se musela v noci vracet domů a ráno jsem tam zase přijížděla. A vlastně tu cestu, když jste jel v tom autě přes tu Prahu, tak jste si říkal, jakým stavu ho tam najdete, po případě, jestli ho tam vůbec najdete. Protože většinou ta změna stavu se stala v noci a přijela, jenom jsem zjistila další hadičky, které přibyly. Pro mě to bylo jedno z nejšílenějších období, snad když vezmu celé to období té jeho nemoci, protože já jsem prostě byla rozhodnutá, že ho nemůžu nechat samotného a že ho nechci nechat na to samotného, že chci být u něj a pokud ta možnost nebyla, tak mě to strašně ochromovalo. A i když jsme byli vyčerpaní a unavení, tak jsme věděli, že prostě jediná přijatelná možnost je pro nás si ho vzít domů. Ale my jsme měli hroznou obavu z toho, abychom synovi nepřitížili tím, že si prostě ho vezmeme domů a on nebude mít všechno to vybavení z nemocnice a bude třeba o něco víc trpět doma, než by trpěl v té nemocnici. To byl jediný takový strašák. A když jsme právě se skontaktovali s cestou domů, tak paní primářka nám vlastně říkala, že tohohle toho se bát právě nemusíme. Že oni vědí, jak kompenzovat všechny ty strasti a všechno s náma probrali, všechny ty možné situace, protože on se ten jeho zdravotní stav změnil, takže oni vždycky, když přišli, tak jsme si udělali takový scénář, co by mohlo nastat a napsala jsem si to. Tak moc mě to uklidnilo, že vlastně, když to vezmu zpětně, tak my jsme třeba tu noční péči snad ani jednou nepotřebovali. Ale bylo to o tom, že jsem vnitřně získala jsem klid, že tady je někdo se mnou, kdo přijede okamžitě, když budu potřebovat. A to si myslím, že vůbec přispělo k tomu, že to všechno dopadlo tak, že jsme našli možná sílu a vůbec jsme se mohli odrazit a zkusit začít jít dál, protože jsme vlastně věděli, že tomu synovi dáváme opravdu maximum. Ten pocit jsme získali jak sami ze sebe, tak i z něho, protože on vlastně byl tady doma maximálně klidný, daleko klidnější než v té nemocnici. Prostě ten jeho stav se stabilizoval a i přesto, že by si někdo mohl myslet, že měl utišující léky a že vlastně toho asi moc nevnímal, tak i objektivně se prostě během těch 5 týdnů, co byl doma a byl v péči mobilního hospice, tak bylo vidět, že prostě on ví, že je doma, že je ve svým
a že je s náma. A i ten rytmus té rodiny se úplně změnil, protože my v tu dobu měli dcerku, dcerce bylo 4 roky a chodila do školky a samozřejmě já jsem přebíhala mezi nemocnicí a domovem v noci, takže jsme se stejně maximálně viděli ráno a takhle jsme byli všichni spolu. A bylo to podle mě to nejlepší, co jsme mohli udělat.